Ano. Ale jako můžeme taky vysvětlit, proč teda Best Dance Crew na mikině? No, Best Dance Crew je unikátní taneční soutěž, kterou jsme letos dostali na obrazovky televize Očko a vlastně ve spolupráci s Očkem jsme tady představili asi 10 tanečních skupin. Takže proto Best Dance Crew a je to součást vlastně celý rodiny soutěží, který jako pod tanečním svazem organizujeme.